Nacházíme se v sídle organizace Dočasky.cz v Hlanžotě, okres Břeclav. Organizace, která poskytuje dočasnou péči. Takže zároveň sídlo organizace a ten prostor, kde většina těch zvířat vlastně startuje nebo kde se objevuje jako první. Tady se všichni schází a pak jsou umisťováni do konkrétních vhodných rodin na takovou dobu, která je potřeba, než najdou nový anebo původní domov. Sdružení Dočasky.cz vzniklo před 3 lety a jeho založení mají na svědomí Andrea Černá a Nikola Fikrová, které mnohdy pečují o několik zvířat najednou. Činnost této společnosti bychom mohli popsat tak, že disponuje databází tzv. Dočaskářů po celé České republice. To umožňuje vyhledání vhodného dočasného pečovatele, který se nachází ve stejné lokalitě jako zvíře, které zůstalo bez domova. V současné době se sdružení stará hlavně o pejsky. Sdružení Dočasky.cz funguje na principu poskytování dočasné péče, pod čímž si může člověk představit to, že k sobě vezme zvíře, které potřebuje opečovat. Důvodů, proč Andrea Černá založila Dočasky.cz, bylo hned několik. Bylo potřeba respektovat přeplněný útulek, do kterého se pes nedal umístit. Bylo zapotřebí postarat se o ztracená zvířata, která nebyla v dobrém zdravotním stavu. Sama poskytovala dočasnou péči zvířatům, ještě než byla tato služba vůbec pojmenována. Po čase vyhodnotila, že je zapotřebí jistých pravidel a hranic, což podnítilo vznik sdružení Dočasky.cz. Každý útulek má nějakou kapacitu a většina útulků funguje na principu dohody, smluvní dohody s okolními městy a vesnicemi. Čili by se dalo říct, že pokud v útulku je 20 kotců, a už dneska je tam 40 psů, tak se skutečně žádný další pes nevleze. A to je v podstatě důvod, tak jak už jsme si řekli, proč vznikla samotná dočasná péče a organizace Dočasky.cz jako nástavba toho, že o ty zvířata skutečně musí být postaráno a není kde. Není způsob. Většina útulků má jednoho, maximálně dva lidi, kteří pečují o psy. A ty kapacity prostě nejsou nafukovací. Princip dočasné péče není jen o poskytnutí domova, ale také o poskytnutí základního veterinárního ošetření a pozorování zvířete, aby se vědělo, k jakému dočaskáři jej umístit a jakou rodinu potřebuje. Příklad, se k nám dostane zvíře, které je zraněné a veterinární péči potřebuje, tak tam neváháme, nevymýšlíme, nehrajeme se na bohy a jedeme na kliniku veterinární péče v MVET Břeclavi, která je nám nejblíž a poskytuje nám tyto služby rychle a za nádherné peníze, když to řeknu takhle. A jinak máme v základní péči určitě to, že když se k nám pes dostane, odčervení je základem, zbavení parazitů zevních, což je i podmínka, protože v případě, že sem přijde nové zvíře, nemůžeme ohrozit ty, které už tady jsou. Ten nejdůležitější článek v umisťování zvířete do nové rodiny je již zmíněný dočaskář. Jinými slovy vychovatel a pečovatel. Protože nevždy se k André Černé dostávají zvířata v dobrém fyzickém a psychickém stavu, jsou na dočaskáře kladeny patřičné nároky. Dočaskářem se může stát člověk vhodný pro toho konkrétního psa. Takže pak, když máme jednoduchého pejska na péči, zdravého, vyrovnaného, bezproblémového, tak stačí člověk, který má doma kousek místa, který má trošku času na to, aby ho nakrmil, vyvenčil a pohladil. Nabídky na poskytnutí dočasné péče se k nám dostávají z mnoha stran. Naší největší sběrnou kontaktů je internet, síť, nejvíc Facebook pravděpodobně. Máme na svých webových stránkách kontaktní formulář, který je velmi propracovaný a v momentě, kdy člověk odpoví na všechny otázky v tom formuláři, tak už o sobě prozradí množství informací, které jsou pro nás důležité. A v 99% případů, pokud zrovna tento člověk bydlí v oblasti, kde je potřeba poskytnout tu dočasnou péči, tak se na ní obracíme na základě těch informací, které uvedl v tom dotazníku. Čili ho kontaktujeme po telefonu, což je zase další krok. Něco o sobě napsal, po telefonu nějak
se sám prezentoval, řekl nám, jaké má skutečně možnosti a jestli v tom momentě, kdy ta dočasná péče v té oblasti je požadovaná, si ještě stále může dovolit to, co o sobě napsal. Čili vždycky je to o tom telefonování, o té komunikaci, o poskytování těch informací, ověřování těch informací a v případě, že je všechno v pořádku, tak pak nebrání nic tomu, abychom mu zvíře do péče svěřili. Andrea Černá věří, že každému zvířeti lze najít nový domov a že na ně někde čeká ten nejlepší pán. A kdo tedy zvířeti hledá nový domov? To je spolupráce. Na toto jsme vlastně asi také dost pyšné. Máme podporu okolních měst a vesnic, jejich kabelové televize, zpravodaje tištěné, nástěnky rozmístěvané, letáky vyvěšované. Díky tomu jsme schopni ve většině těch případů vrátit velmi brzo psy zpátky, pokud se skutečně jenom zaběhli. Ideální dočaskář je schopen pokrýt alespoň část obvyklých nákladů, jako je strava, z vlastních zdrojů. Dočasky.cz jsou jako občanské sdružení nevýdělečnou organizací. Maximální výše nákladů, které je dočaskář ochoten do péče investovat, je před svěřením zvířete do jeho péče jasně stanovena. Naším podporovatelem je v podstatě každý, kdo má chuť dělat alespoň něco. Jak říkají lidi, my nemůžeme pomáhat tím, že bychom si zvíře vzali k sobě. My vám nemůžeme pomoct tím, že bychom zvíře převáželi z místa A na místo B. Nabízíme vám pomoc například sdílením na Facebooku, tištěním letáků nebo při nějakých živých akcích, kterých se účastníme, vám pomůžeme postavit stan. A pak jsou tací, kteří nemají tu možnost, ani jednu z těch, které jsem vyjmenovala, a jsou připravení a dělají to v podstatě sami ze svého vlastního pocitu nám posílat třeba 100 korun měsíčně na účet. A vědí, že je dobře využitá, mají z toho oni dobrý pocit a nám to pomáhá. Takže to je jeden zdroj, dobrovolní dárci. Ve druhém případě my se snažíme zajišťovat ty peníze na chod organizace minimálně třeba tak, že pořádáme na Facebooku aukce. Dostane se k nám velká hromada předmětů, které lidi třeba nepotřebují už doma a dají je nám. My je nafotíme, napíšeme k ním konkrétní popisky a uděláme z nich internetovou aukci a z výtěžku té internetové aukce financujeme chod organizace. Se sdružením dočasky.cz se zájemci mohou blíže seznámit prostřednictvím jejich webových stránek a Facebooku, kde se s vámi mohou setkat osobně. V okolí pořádané jarmarky, blešáky, voříšky jády třeba. Nejbližší je, mám pocit, Květnová na Rybníčku v Brně. A letos po třetí se zúčastníme snů zvířat v Praze Vinoři, což je velká celorepubliková akce se stovkami návštěvníků. Tu máme velmi rádi a umístili jsme tam už v předchozích dvou ročnících několik zvířátek, které jsou dnes šťastné v nových rodinách. Takže tam určitě.